Domácí hospicová péče většinou cílí na léčbu symptomů, když už pacient ukončí jakoukoliv další onkologickou léčbu, vysvětluje Markéta Vašková z hospicové pobočky v Holicích. Nám jde o komfort pacienta, aby neměl bolesti, aby se mu špatně nedýchalo, aby nezvracel, aby ho to prostě neobtěžovalo a ten konec života a ta závěrečná fáze, aby byla důstojná. Tým domácí hospicové péče tvoří zdravotní sestry, sociální pracovníci, psychologové i duchovní. Službu Charita poskytuje v Pardubicích a Chrudimi, ale v případě potřeby nemá problém dojíždět i do obcí a měst vzdálených přibližně do 30 kilometrů. V podstatě ke každému pacientovi vyjíždí sestra, lékař, ty jedou spolu a sociální pracovník, ten jede mimo, protože se nám tak jako osvědčilo, že když do rodiny nevstupuje příliš mnoho osob najednou, že je dobré. Domácí hospice jsou ale dlouhodobě podfinancovány. Pandemie covidu situaci ještě zhoršila, protože většina prostředků v jejich rozpočtech pochází z benefičních akcí a darů veřejnosti. Hlavním problémem je ale doba péče. Zdravotní pojišťovna totiž platí pouze 30 dní. Tamto financování samozřejmě není dostatečné, ale v podstatě nějaké je. Ale pokud pacient se nachází opravdu v závěrečné fázi života a v podstatě je srozuměn s tím, že nebude žádná kauzální léčba, tak máme v průměr na pacienta 30 dnů, což mě přijde jakoby predikovat dožití trošku jako mimo mísu. Komplikace přichází hlavně s menšími zdravotními pojišťovnami, říká Markéta Vašková. U VZP to dopočítatelné je, u menších pojišťoven je samozřejmě obrovský problém. Zrovna teďka máme takový jakoby případ u menší pojišťovny. Já to beru jako zázrak, když se člověk zastabilizuje a může žít tou rodinou doma déle a v kvalitě, ale my jsme tlačený různýma sankcema od toho systému, kdy ta péče nám není uhrazená jenom proto, že se nevejdeme do nějakých škatulek, do nějakých tabulek. A tak se domácí hospicová péče ocitá ve ztrátě. My jsme ve ztrátě, protože když by se dařilo, tak u té mobilní specializované paliativní péče, což se rovná domácí hospitalizace, kde už vlastně všechno jde za náma, tak na celý tým se můžeme uživit tak 60%. Takže ve ztrátě jsme vždycky. Hospic není biznis, nedá se na tom žádným způsobem vydělávat, je to kvalitativní služba. Pokud by se i dělala kvantitativně, tak je něco špatně, ale vždycky s ohledem na ty konkrétní potřeby a potřeby nejenom toho pacienta, ale i ty celé širší rodiny. Vysvětluje Markéta Vašková. Řešením by tedy bylo, kdyby se doba péče prodloužila z 30 dní na 45. Z Holic na Pardubicku Naďa Kubínková, Český rozhlas.